Právě sledujete můj další pokus o formu. Dělal jsem to tentokrát ze směsi sádry a písku, stejně jako zbytek pece, tedy jako výzdívku pece. A do této sádry jsem otiskl tento play button. Takže tady ho máme takto, já jsem ho namastil olejem, proto má takovou divnou barvu teďka. A v tuto chvíli se to vypaluje, aby sádra nebyla vlhká a aby nepopraskla, až do ní naliju hliník, tak ji teďka vysušu. Vysušování probíhá tak, že zde mám takto šamotku, na ní mám 250W rezistor, ten je ale teďka na menší výkon. A topí přibližně 70W, takže já tady teďka pálím 72W do toho, už asi 5 hodin, teďka to vypnu a dám tam 20W žárovku místo toho. A tento rezistor je teď napájený 12V, z tady tohoto vlastnoručně opraveného zdroje. Takhle nějak to teda dopadlo, když jsem hliník nechal trošku více rozstavit, trošku víc zahřát, a když už byl rozstavený, tak ještě byl v té peci. A pak jsem ho nalil do předehřáté sádrové formy. Ta mohla mít tak 200 stupňů, zahříval jsem ji elektrickým topným tělesem, aby si pak neprožila takový šok a aby neexplodovala. Poté jsem zde tedy nalil hliník a teďka počkám, až to zcela vychladne a potom formu rozbiju. Asi 2 hodiny od odlití má odlitek stále teplotu okolo 30 stupňů, nicméně já už věřím, že tam nebude překvapení v podobě kapalného hliníku, takže se jdeme podívat, jak to dopadlo. Tak odlitek je zde trošku volný, takže by možná mohl jít vyklepnout. Tak za co tam drží? Tak a dopadlo to opět naprosto strašně, takže zde teda můžete vidět výsledek. Takže víme, že formy ze sádry jaké nejsou cesta. Já se nevzdávám a proběhne třetí pokus. Tentokrát jsem použil písek a vodní sklo. Písek je dětský na pískoviště, takže by měl mít nějaký speciální vlastnosti, aby se z něj dali lepit bábovičky. Takže tedy nějakým způsobem drží, má určité procento jílu v sobě. A já jsem tyto formy vyráběl dvě, jedna se ještě suší na sluníčku a druhou mám tady. U té první, která se suší, tak byl proces takový, že jsem vodní sklo smíchal s pískem a pak jsem do ní vytlačil tento play button a u této byl postup takový, že jsem do vlhkého písku vytlačil play button a následně jsem tedy pokapal celou konstrukci nebo celou formu vodním sklem, takže v podstatě na povrchu je tady do nějaké hloubky zasáklé vodní sklo, už to uschlo a je to poměrně takové pevné, tvrdé, je to jako beton, mně to přijde trochu. Opravdu jsem se snažil tam vyškrábat nějaké defekty z toho a jde to opravdu těžko. Například tady byl defekt, tady byla taková kulička, takže já jsem se snažil, aby když už je tam nějaký defekt, tak abych to vyškrábl směrem ven, protože když tady bude prohlubeň, tak to až tak nevadí, to se projeví v podobě výstupku na odlitku, který zbrousím, ale kdyby tady byl výstupek, tak v odlitku bude důlek a to je přesně to, co já nechci, protože to už bych neopravil. Teďka jsem tady nějakou dobu čekal, než odlitek vychladne. Ještě je horký, nicméně kapalný už by neměl. A já už nemám trpělivost, takže se jdem podívat, jak to dopadlo. Forma už vypadá o hodně líp. Tady tato forma už držela.
Tak jak to můžeme vidět, po svém vodní sklo zatvrdlo a tady ještě vlhký řídky. Tady vidíme vodní páru. Tak, a už se pustil. Tak jsme v místě se velmi špatným osvětlením a jdeme si play button umýt. Tak ještě tady troška písku je, ale už se to blíží tomu, čemu chci, aby se to blížilo. Takže pro tentokrát už jsem spokojený. Ještě se to pokusím nějak obrousit, vyhladit, aby to bylo na povrchu hladké. A uvidíme, jak to dopadne.